Já jsem říkal, že ne, ale vím, že tady hodně lidí Admir používá, tak kdyby něco jste mi chtěli jako štourat tady, že tam je něco blbě udělaný, nebo že byste něco tam chtěli přidělat nebo oddělat. Já jsem psal na blogu, vím, že chci kvačku jenom. Aha, jo, tak když tak ještě pak mě to tady do mě může hučet, tak si mě když tak tady najdete, jo, a můžete do mě hučit nějak soukromě, jinak jsou tady lidi, který to vůbec nezajímá, takže to nebudu nějak řešit hromadně, ale pak si když tak, jo, kdo bude chtít, tak si může někam sednout a nějak to probrat. No, a co bych chtěl říct je nějaká taková vrstva, která dovoluje nějakým způsobem jako vytahovat data z databáze, jo, což není nějaká velká věda, že jo, SQL je jednoduchý jazyk, ale může se to komplikovat, jako když tam toho chcete propojit, tak tam bude víc a dělat všechny takovýhle věci, tak se to všechno komplikuje. A pak ještě dobrý je dělat to jako efektivně, to znamená přenášet z té databáze, co nemím dát, jo, a neposílat jí dotazy, třeba pro každý řádek jí neposílat další dotaz a tak dále. Tak to je jako se to trošku komplikuje. A navíc já jako bych chtěl, aby třeba ty data z databáze si mohla vytáhnout jako třeba i šablona, jo, třeba v nete, tak to by se mi líbilo a prasit nějaký SQL do šablony jako špatný, ale když by to API pro to získání těch dat bylo stejně jednoduché jako vytažení z nějakého modelu, tak by se to tahlo jakoby rovnou z té šablony, by se to muselo plnit předem, tak to má tu výhodu, že ta šablona, nebo že ta výsledná HTML stránka se může začít posílat do toho prohlížeče ještě dřív, než se jakoby vytáhnou všechny data z té databáze, jo, což se má pozitivní dopad na tu výkonnost. Takže já jsem si napsal takovou nějakou knihovnu a to bych tady chtěl ukázat a hlavně bych chtěl jako od vás získat nějaký náměty, jako dají další pokračování. Dobře, já jsem ji napsal a pak jsem párkrát použil a teď mi přijde, že je trošku jako ve slepý uličce a že bych možná ji chtěl někam posunout. Jo? Teďko momentálně první verzi jsem napsal jenom pro MySQL, druhá je teďko pro PDO, a zvažuju, že bych možná jako napsal něco pro jako DB, jo, aby to využilo, protože DB má nějaký hezký takový feature, jako jsou nějaký fluent dotazy a nebo to fluent sestavování dotazů a vázání proměnných a takovéhle věci, tak má hezky udělaný, tak jsem si říkal, že by se to na to možná dalo použít. Tak mě teď jako jde o to, já vám ukážu, jaký teď to má API a co to API dělá, jak se to jaký to posílá dotazy a tak dále. A pak právě asi bych hlavně já od vás chtěl vědět jednak, jestli jako vám to přijde zajímavý a jednak jak to pak nějak posunout dál, jak to dál udělat. Pak ono to bylo nadepsané jako, že to je ORML, jo, ale ono to ve smyslu žádný ORML není. Jo. ORML je objektově relační mapování a tady to ty data z databáze jako používá to nějaký objekty, ale v podstatě to vrací ty data z té databáze tak, jak tam jsou, jo? Jenom je to dovolí vracet nějak pohodlně. Takže žádný ORML to není, tady ta jako knihovna tak nemá ani žádný jako schopnosti třeba ukládání těch dat, což ale zase mi přijde jako ve srovnání s tím získáváním dat, tak mi přijde jako primitivní záležitost, jo? Takže na to se vůbec neorientuje. Jde jí čistě o to získávání dat z té databáze. No, já to tady ukážu na nějakým takovým jednoduchým příkladu, kde je tady nějaký blok, kde jsou nějaké tabulky, kdy článek má kromě nějakého titulku a obsahu, tak má nějakého autora a má nula a více tagů, jo? Že ke každému článku může být přiřazený nějaký tag, tak to je přes nějakou vazební tabulku. No, takže takhle to vypadá. A jak ta knihovna se dá použít v získání dat. Jak jsem říkal, tak teďko momentálně využívá PDO a takhle jak vypadá jako ta inicializace té knihovny, že se prostě vytvoří nějaký objekt, pomocí kterého pak se kladou ty dotazy. A když bychom chtěli vytáhnout třeba seznam jakoby těch článků, jo, tak to bude první věc, co uděláme, tak budeme chtít vytáhnout seznam článků a vypsat jejich nějaký titulek. Jo. Tak tomu se dá použít, ta tabulka se jmenuje article, takže k tomu můžeme použít metodu Google article, která je udělá nic jiného, než že jenom vrátí pole těch řádků, které v té tabulce jsou. Jo. Takže my když to projdeme, tak to vrátí
takhle do proměný artikl, tak to rádi nějaký objektí, pomocí kterého můžu s tím záznamem pracovat. Jo? Takže teď to můžu, můžu vypsat, nějaký artikl title, jo? Tak to vypíšeme. Vypíšeme to názvy těch článků, co tam jsou. Ale takovýmhle způsobem to vytáhne z té databáze ty data. Na tom samozřejmě není žádná věda, tady jako jediná nějaká výhoda, že nemusím psát ten dotaz, ale že to volání nějaký metody, takže to jako není zatím žádná nějaká věda. Co by bylo trošku, co by se dělat, třeba v samotném SQLu dělalo trošku už složitěji, co by bylo potřeba nějaký psaní, tak by bylo, když bych k tomu článku chtěl napsat rovnou jeho autora, jo, kdo to napsal, ten článek, to je tady v tabulce autor, takže SQL normálně bych to musel nějakým způsobem propojit. Jo. Tady v tom, tady v té knihovně, tak se dá udělat to jednoduše tak, že se tady ten autor, tak se vezme z toho záznamu artikl, tak se vezme ten jeho autor a přistoupí se k jeho jménu, jo, to je tady v tom slouci name. Takže takovýmhle způsobem vytáhnu toho autora a teďko si ho můžu vypsat spolu s tím článkem, jo, takže teďko se vypíše, kdo jsou autoři všech těch článků, který v té tabulce jsou. Tady to zase se dá udělat několika způsoby tady to, jo. Takový nejprimitivnější způsob je, že vždycky, když se ten foreach cyklus prochází, tak vždycky se u každého toho záznamu získá ten jeho autor, jo, což je špatně, protože se vlastně pro každý ten záznam, tak se klade, by se kladl další dotaz do databáze a to by hrozně zdržovalo. Jo. Takže takhle ta knihovna nefunguje. Druhá možnost by byla ta, že by se ten dotaz položil jenom poprvý, jo? Že by se ty výsledky nějak cashovaly a pak by se na podruhý by se brali z cache. Jo? To je taky řešení, které považuji za špatný, protože jednak ta cache může zastarávat a jednak stejně při prvním spuštění tak těch dotazů se bude klást hodně. Jo? Tudíž, co je jako velká nějaká, řekněme, síla tady toho, tady té knihovny, tak je ta, že ono, tady ten dotaz byl artikl, tak já jsem říkal, že vrací pole těch záznamů. A on si, ta knihovna si to pole analyzuje a dopředu zjistí, jaký všichni autoři tam jsou, takže zjistí, jaký všichni autor a jiní tam jsou. A potom, když se, jako když se požádám o toho autora, tak tady v ten okamžik se vytáhnou všechny najednou. No, to znamená, tady ten cyklus, já nevím, možná bude nejlepší, když tady to rovnou dám zobrazit ten dotaz, jaký dotazy se položí. Když to je bez toho autora, když nepožaduju toho autora, já to tady ani nedám vypsat, tak se položí jeden dotaz, jo? To je to select from article. A když teď chci u každého toho artiklu získat ještě jeho autora, tak se položí celkem dva dotazy. Jeden do toho artiklu a druhý vytáhne vlastně jedním dotazem, tak vytáhne autory všech článků, který z té databáze jsem si vytáhl. Jo? Takže tady v tom inu tak jsou potom IDčka všech autorů, který tady ten dotaz vrátí. Takže tady to vlastně ve dvou dotazech, tak to získá všechny ty data, které budou potřeba a stejně pak dál se dá manipulovat. Další věc, co asi stojí za zmínku, tak je to, že bych nemusel chtít všechny sloupce. Jo? Tady vidíte, že je celá hvězdička. Pokud chci vypsat jenom titulek toho článku a nic dalšího, nebo titulek a toho autora a nic dalšího, tak je zbytečný přenášet ten content. Jo? Že když se tady dává ta celá hvězdička, tak se zbytečně přenáší z databáze i ten content. A tady to zdržuje. Jo? Takže když mi ta hvězdička nevyhovuje, tak můžu tady napsat title, když mě zajímá title a autor, tak můžu napsat title a autor ID. To mi získá z té databáze. A když to chci nějak omezit, že si třeba jenom 10 záznamů, tak můžu napsat limit 10. Jo? A vrátí mi to jenom 10 záznamů. Já tady bychom asi ty dotazy.
A vrátí mi to jenom těch 10 záznamů. A zase tady ten druhý dotaz na ty autory, tak se vybírají jenom ty autoři, kteří potom tam jsou skutečně použitý. Jo? Takže jenom ty skutečně použitý autoři. Co pak dál je zajímavý, takže tady na tom jednotlivém záznamu toho jednotlivého článku, tak se dál dá jako pracovat a dají se vytahovat nějaký další, dá se propojovat s dalšíma tabulkama, který s tím souvisí. Znamená teď, když bych třeba u každého artiklu si chtěl vypsat všechny ty jeho tagy, jo, tak můžu udělat to, že si sem dovnitř dám další for each cyklus, který mi na tabulce artikl, tak mi se dotáže do té tabulky artikl tag. A pro každý ten artikl tag, který tam je, tak vypíše, tady dáme tag, bude artikl tag. Name. Jo, takže u každý ty tabulky article tag, tak chci vypsat name je toho tagu, který tam je přivázaný. Takže takovýmhle způsobem vytáhnu ten tag a můžu ho u každého toho záznamu vypsat. Jo. Takže tady vypíšu třeba s pomlčkou, tak vypíšu ten tag. Když tady to spustím, tak u každého toho článku se mi zobrazí všechny tagy, který ten článek má. A tady ty články mají jeden tag. Zase, když se podívám na dotazy, který to položí, tak se položí jeden dotaz na tu tabulku artikl, jo, s tím omezením, který tam je. Druhý dotaz na tu tabulku autor, s tím, že se vytáhnou jenom ty autoři, o který mám zájem. Třetí dotaz na tu tabulku artikl tag, na tu vazební, kde se zase vytáhnou jenom vazby těch artiklů, o který vypisuju, to jsou jenom IDčky těch prvních 10. A potom se vytáhnou ty samostatné tagy, který se pak nakonec vypisují. Takže tady se vytáhne jenom těch 5 tagů, který pak nakonec tady jsou použitý. Takže takovýmhle způsobem, jako ta knihovna jednak má takový poměrně jednoduchý API, který dovoluje jakoby v podstatě voláním nějakých jednoduchých metod, který většinou jsou bez parametrů a přistupováním k vlastnostem a nějakým klíčům, řekněme, těch proměnej, tak nám dovoluje komunikovat s tou databází jednak jako velmi pohodlně a jak jsem říkal, tak pro mě důležitá je taky ta efektivita. Jo? Takže tady to je způsob, který vlastně z té databáze vytáhne minimální objem dát a klade sice ne jeden dotaz, tady to by šlo vytáhnout tak zhruba dvěma dotazy, ale ty dva dotazy, kdyby spojovaly tabulky, tak jako na objem dat by to bylo větší. No. Takže tady ten způsob nějakým efektivní cestou, tak získá ty data a ta cesta je efektivní jak pro jednak co se toho API týče, který jako je docela jednoduchý, tak i co se těch kladených dotazů týče. Tak, no a teď, jestli se chcete něco zeptat, jestli vás to, mě by zajímalo, jestli vás to jako zaujalo, to nevím, co se vám to líbí. Píšeš něco podobného? No, jako problém pro mě třeba, ty si říkali, že jste použil v těch šablonách, je to no. Já jsem právě už o tom sám napsal, myslím, že jako problém docela vzniká v tom, když potom se v té šabloně stane chyba, funka stránky už je odeslaná, když já to získám už přímo jako v té fázi, že vypisujeme té šablony. Jako to do chybory jsem schopný nějak jako rozhodně no, zpracovat. Já totiž jako to vidím tak, já třeba tady to jsem taky řešil a vidím to tak, že ta stránka potřebuje nějaký věci jako nezbytně. Že třeba když obrazu, tak to je potřeba získat předem, jo, ale pak ty věci, které jsou zbytné, tak tam, když dojde chybě, tak jak bys na to reagoval v situaci, kdybys to získával předem, jo, taky asi by byla škoda tu stránku nezobrazit. Takže podle mě jako v takové situaci, no tak to je škoda, jo, že jako když někdo chce detail článku a ty mu tam nemůžeš zobrazit, třeba čtenost toho článku, nějaký úplně marginální údaj,
tak je podle mě škoda kvůli tomu vyhozovala pětistovku. Jo, podle mě je lepší jako zobrazit nová detail článku a místo čtenosti prostě nezobrazit nic třeba. Ne, u článku to třeba takhle může být, ale jako mě jo, vlastně, to nejde tak zachytit. No to jo, ale to jsou ty data, jako, které jsou nezbytné, ale na těch stránkách právě je spousta věcí. Tady z tohohle to je jako skoro všechno, jo. Já tady nutně potřebuji vlastně jenom ten artikl. A když se nezobrazí autor, tak jako je to škoda, ale je lepší podle zobrazit aspoň ten článek. A když se nezobrazí jako tagy, tak je to škoda, ale jako aspoň se zobrazí ten článek. Takže... Jo, mě to jasný, jdeme tady, ale spíš tady máme si tě návrhu na potom právě nějaké ještě úplně řešení. No, jak říkám, podle mě jsou jako na většině těch stránek, tak jsou taky jeden dotaz, bez kterého ta stránka nemá smysl zobrazit. A ten si můžu udělat jako předem, předtím prezentéru nebo kdekoliv. A potom podle té šabloně už můžu dotahovat ty data, které když se nezobrazí, tak se mu nic neděje. Další věc jako ten in, je to vždycky přišel jako jediný, protože lepší je, že se to je to zajímavé, ono jak by, jo, ale jako, záleží na tom, jaký konkrétně klade dotazy a jaký všechny data tě zajímají, protože tady ty dotazy, který to vygeneruje, tak uhořil si to už jak chcete, jo. Přinesou minimum dát, když bych toho autora, tady třeba u všech článků se opakuje prostě stejný nějaký autor. Kdyby autor chtěl zobrazit jeho jméno a nějaké další informace, tak tady ty všechny informace jsem si z každých záznamů předmítoval. No jasný, to je to, proto se ptám. Jo, ten in je dobrý řešení. Takže ten in jako u určitých scénářů není ideální, ale není nějak jako řádově horší. Čemu třeba není ideální? No třeba tehdy, když jako z té tabulky, když si chci vytáhnout jako jenom nějaký malý data, třeba tady to artikl tag, tak by bylo asi lepší spojit s tím tag. Jako dát to dělat. Ale tip je v tom, že tady to možná není jako optimu. Ale to optimu se to velmi píše. No, zajímá to ještě někoho tady? Jo, no, mě to zajímalo, jo, ale... Zajímá, zajímá. No tak fakt, že si se ten tady nějak okeně, že to moc lidí nezajímá. A jako, nebo takhle, já bych chtěl vědět, tak jestli jakoby takovýhle způsob komunikace s databází, tak jestli jako třeba vám je jako milej. A to je jedna věc. A druhá věc potom, jak to zlepšit. Dobře, mě třeba se nelíbí moc jako tady to, že tady do toho artiklu, když tam jako se nepíše nic, tak to je hezký, jo. Ale mě vadí třeba to, že to samo nějak nepozná, že ten content pak nechci. Jo. Ale to jde dost blbě. Hele, já vím, že jsem teďka tady přišel, čili možná s tou už zmínil tu odpověď, ale prostě proč zase další ORM? To právě není ORM, to jsem říkal na začátku. Aha. Čím je třeba ta výhoda, jako jestli tam opakovat, no, jen ve zkratce. No, výhoda tohohle mi přijde jako v tom API, jo. Že to je velmi jednoduchý API, který vytáhne z té databáze nějaký data a vytáhne efektivně. Jasně. To jsou dvě věci, které když píši sám, tak si dělají jako hrozně. Jo, tak já právě jako třeba bych nepsal jako sám, ale použil nějaký systému použít něco jako lightweight fakt na dotazy a neřešit to, tak bych použil právě jako čistě třeba nějaký DBA, jako je třeba DBA, nebo já nevím. No, a když bych použil OSR, tak... To je právě to, že napsat, jako tady to je jednoduchá úloha, jo, vlastně získat, já nevím, kolik tady bylo, prvních 10 artiklů, ke každému artiklu, počkej, já ti ukážu ten výsledek, jo, co to produkuje,
získat první 10 artiklů, ke každému artiklu jeho autora a ke každému artiklu všechny jeho tagy. Jo? A napiš tohle jako kdyby. Jo? Bude to hezký, ale nebude to mít 7 řádek. Jasný. Jo? A to mi přijde, že to kouzlo, jo? Že tady na 7 řádcích uděláš nějakou úlohu, která není složitá, kdyby se dá snadno vyřešit, ale na 7 řádek to napíšeš a napíšeš to efektivně. Jasný, no, ale zase prostě, no sorry, jako, no, já to vidím, ale není to třeba, já nevím, já třeba mám dvě věci, když chci jako se rozhodovat, že buď to fakt potřebuji z nějakého důvodu hodně velikou performance, a tam nevím, nakolik tohle mi to nabídne vůči dotazům. No právě že jo, tady to klade efektivní dotazy. Dobře. No a nebo je druhé hledisko a to je to, že prostě dělám nějaký CMS, kde v podstatě mi jedno, jestli to běží takhle rychle nebo o trochu díl. A to, co je velmi důležité, je to, že já chci to CMS vyvinout co nejjednodušeji z toho prostě a ORM-ku a i datovou vrstvu a tak dále. Tak prostě chci použít něco, co má API, který mi co nejvíc usnadňuje věci a tady třeba zvedu, co je, tak mě není nic, že by v tomto ohledu nevyhovovala třeba doktrína právě, jako jo. No. Tam uznávám, že prostě ovlít jako prase, když to tak řeknu, no, právě efektivitě. No, a to, ale to je to, co mi vadí, jo. Že já třeba doktrín prostě nemůžu si dovolit použít na nějakým projektu, kde potřebuji výkon, jo. No a, takže, a o jakém výkonu teď jako mluvíš? No, třeba, a hlavně tohle, že vůbec nenutí jakoby generovat ty record classy, prostě, že definovat ty sloupce. Ano, ale k tomu se právě dostáváme. Tvoje aplikace pak jakoby ty dotazy je tak jednoduchá, že ty dotazy prostě mám v nějakých PHP skriptech a není třeba ani v nete nebo v něčem podobný. Protože jakmile je v nete nebo v něčem podobný, tak už ta tvoje aplikace má to M z toho MVC, což je nějaká tvoje reprezentace modelu. A tohle z toho třeba jsou, je něco podobně právě těm třídám, co ty doktrína umí vygenerovat. Nebo si to ty napíšeš a máš v tom dotazy kdyby nebo něčem. Ale jako, jo, jasně, že není, ale používá je vnitřně. Není to přímo to, že ty vyplivne. Nebo jak ty osobně implementuješ model ve tvých aplikacích třeba? No to je jedno, každopádně to nejsou objekty doktríny, nebo jako ty poděděný record class. A ani to nepoužívají. Jak? No, no, ne, oni to používají. No ano, tak to jsem chtěl říct. Nemuseli by to používat, kdyby měli tohle, že jo? No ale potom ty musíš nutně napsat nějaký svoje třídy, které budou v sobě mít volání tady těch věcí. No, to musíš, no. Jasný. No, to je no. Ale tady je třeba ten z hlediska ty jednoduchosti a i rychlosti, jakou já jsem to schopný vyvinout, že tady mi doklíná ty entitní třídy nebo ty active record, když tak řeknu, vygeneruje a já už napíšu jen ty moje finální jakoby modely, který ze kterým bude komunikovat aplikace a který bude jako dostat mezi těma ORM věcma z doklíny a mohle věcí tomu, jako prostě, já chci ušetřit čas. Opravdu mě to funguje tak, že já napíšu v YAMLu databázi, její strukturu, nagenerují si ty modely, teda pardon, ne modely, ty active recordy a ty, oni to říkají doctrine table, a pak si vyrobím třídu, která má metody, které odpovědíme use case, který aplikace používá. Moje aplikace z prezentéru nete, volám na těhle těma mojima modelama, tyhle ty metody, v těch daných akcích vždycky, prezentéry mám tím pádem jakoby jen... Tak, protože to neřekl. Dobře. Ne, já teď jako nechápu, proč ty říkáš, já ušetřím čas tím, že si něco vygeneruju. Když udělám změnu v databázi, tak si to přegeneruju. Ano, přegeneruju a nemusím a čekat. A tím šetříš čas. Já šetřím čas. Ale s tím tady generovat nepotřebuješ. Tady to funguje samou. A tohle se objeví jak? Já musím napsat. Co musíš napsat? Tohle musím napsat. Tohle je ta logika. Logika hledá nějaký databázový layer, který napíše za něj. To je celkově aplikace. Ne, hele, ale to máš, tohle je celkově aplikace. To je prostě komp a prostě program za něj a jít za mě. Ne, o tom to není, je to o tom, že já ty věci, které jsou prostě společný, nebo které už jsou nějak vyřešeny, jsou common. To, že prostě chci, aby, když mám, já nevím, model na kategorie a mám model na něco dalšího, já nevím třeba příspěvky někde, tak chci, aby oba uměli ukládání, aby uměli updateování, deletování a to vnitřně. Zvenku je volám nějakýma metodama jako dedikovanýma.
ale tyhle ty dvě mají prostě strašně společné věci a když bych takovýhle věcí v té aplikaci měl třeba 30. A to nikdy nemáš právě. Jako já osobně jo. Jako, když dáš prostě větší aplikaci. Je, tak... je, jak jsem říkal, ukládání mě vůbec nezajímá, jo? Protože no. Jako ukládání já považuji za primitivní, jo? Na tom nic není, jo? To jako ukládání klidně rád použiju i kdyby, anebo to video, nebo cokoliv. Prostě uložit záznam nebo updateovat, to je ta největší trivialita, co může být. Jo? Problém je získat ty záznamy, které jsou nějakým způsobem provázeny. A ty musíš říct, vždycky, když máš nějakou aplikaci, tak ta aplikace má nějakou myšlenku. Že jo? Tady ta myšlenka je, vypiš mi všechny články k ním jeho autora a k ním jména všech jejich značek. Jo? Tak tu logiku prostě musíš do toho kódu nějak zapsat. A napiší snadněji, což je tohle, jo? To je jenom vyjádření tý myšlenky. Já nevím, jestli tam nelíp musí to slovo fotíč a já si představu vyjádření myšlenky objektově třeba, jako. Ne, ale jako rozumíš, ty potřebuješ ten kód, který ti vyprodukuje tenhle výsledek. Prima, tak můžeš iterovat přesně. Máš to reprezentovaný v třídách a procházíš kolekce nebo si přímo vezmeš, aby ti to vzalo ten artikl, a nebo ti je to už naplní. A jasně, není to tak efektivní, nepoloží to ty dotazy. Ale to už mi moc nesouvisí. Jasně, souhlasím s tím, že to neudělá databázově tak efektivně jako tohleto. A ano, já si můžu napsat třídu, která bude ve svých metodách volat tímto způsobem pomocí tvého příroku, pokud jsem pochopil název dobře, ty dotazy efektivně. Ano, mohu, ale na druhé straně já mohu vzít doktrínu a nechat jí, aby vygenerovala třídy, které mají API, které mě poskytují jako programátorovi k tomuto přístupu. Ano, nebudou ty dotazy tak efektivní, ale čas strávit, je to lepší v tom, že čas, který stráví s vývojem, je pro mě kratší a přitom ta penalizace... Já furt nevím, co to je kratší. Já to furt nechápu, protože co to může být kratšího než tohle? Když to budeš třeba ty doktríně, tak no. Budeš volat hodně podobné metody a bude to taky mít jednou řád. Dá se to vyřešit přes DQL. Tohle to zapíšeš a je to zavolání jedné funkce, která ti vrátí ty výsledky už naplněný. I s těma vynouženýma rozbama. Napiš to doktríně, ať už efektivně nebo neefektivně. A ukaž nám těch 7 řádků, na kterých jsi to psal na tvůj blog, přesně zajímavé. Kolega ti to dával do komentáře. Ale to nebylo, že si na to nepřistila. No dobře, tak nějaký jiný příklad. Tak, ale a co je teda všechny? Řekni mi, co je ta výhoda toho? Co je výhoda toho? Výhoda toho je, že mám objektový návrh. Ano, jestli vám to můžu promluvit. Já to chápu tak nějak, že tohle není alternativa k formu. Ale alternativa k datasource. Co se dá? To je prostě jenom způsob na vytahování dát. No, všechno to, co z toho vypadne, jsou datový objekty. To jsem ale chtěl říct, že jako třeba lépe, ale implementuješ znovu kolo prostě. Doktrína má v sobě tohle zakomponované. Můžeš ji použít as is a ano, souhlasím, že... Ne, když to ta doktrína neimplementuje. Když napíšeš těm týpku, hele volové, já jsem vymyslel lepší datasource, implementujte ho, tak tím strašně pomůžeš prostě tomu. Tak ten vyrobíš další věc, která bude ještě lokální v Čechách, bohužel třeba, jako ne, to v současné chvíli nikdo to nepoužívá a prostě stejně pořád, když potřebuju mít tu databázi velikou, kde mám těch 30 neexistujících tabulek, který tady kolega říká, že žádná taková aplikace není, ale oni pak jsou, třeba ty, se kterým se potýkám já, možná se potýkám s jinýma. Tak tam prostě je pro mě hrozně důležité to, že já si můžu nagenerovat ty entitní třídy a tohle a prostě bych umřel, kdybych měl psát být takhle hezky do těch tříd manuálně ten kód. Ale co tam jako máš? Ne, to máš to, že z pravidla, když máš třídu artikl, tak tebe nezajímá jenom jakoby tahání informací z databáze. Ale může tě zajímat i nějaká další logika té třídy. Proto si ukazuješ, jak je způsobek tahat data z databáze. Inza v tom hrá bude. A to mi se nikdy nezhodnete. Já jenom jsem teďka
paranojíkovou poznámku tady rozšířil. Prostě bavíte se každý o trošku něčem jinak. Já souhlasím s tím, že jestli skutečně udělal efektivnější data source, tak je to prostě super, ale teď by to ještě chtělo, aby nějaké to použitelné a funkční ORM, nebo kdyby byl nový, ale ať je srovnatelný s tím, co ta už umí, tak aby ho použilo potom. Protože potom třeba pro mě je to jakoby super hezká věc, ale je taková akademická, je taková, já fakt potřebuji reálně to, že mám databázi, kde je 30 tabulek, nebo víc, a... Dobré, jednu věc. Ty potřebuješ databázi vypsat, články, a u nich potřebuješ vypsat počet čtení a tak dále. Použij na to data source. Dneska nepoužiješ, protože víš, že má SQL problém a tak dále. Použiješ na to nějaký query. Jakmile má to query navazovat na jiný dotaz, jiný tabulky. A Bůh ví, jak to dělá. A možná to dělá blbě jako samostatný dotaz. Třeba tadyhle... Data source můžeš dělat jako jeden dotaz. Ten tyhle no, jasný řádky. A můžeš se potom přes fetch assoc nějak na... Jasný. No, to je způsob, který to umí jinak. Jo, takže toto je... Ale pořád to, je, to, co je věc, která se dává do šablony. Jo, toto je to, co hodí do šablony. A řekneš mu, hele, to je data source do šablony. Hele, nic jiného v tom nevidí. To není logika jako... Protože data source do šablony? Ano, to jako, že... toto je to, co hodí do šablony a tam si to vypíš. No, to prostě je, není prostě variace na tvůj fetch assoc funkci. Tak, přesně, to je fetch assoc, no. Fetch assoc, který je jako, lazy fetch assoc. Ještě já myslím. Úplně super, ale teďka fakt zkus, a neboj se, jako, jestli tady to spolegy tě poslouchá, tak asi to fakt má něco do sebe, tady co David teďka řekl, tak už taky vidím. Fakt zkus těm salátům napsat, ať to tam prostě dají. Jo, no, běžku, a nebo oni, ono to je rozšířitelný, jak už zrovna fantazie mají na to interfejsy, když implementuješ, tak pak budeš dát vlastní, jo, nebo jestli je už nějaký stable release tohohle toho, tak se to dá nějak jako taky dodělat. To je to, co jsem chtěl, o čem jsem chtěl mluvit, žádnej stable release, protože mně se to jako moc nelíbí. Mně se nelíbí to, že... Já vidím, že jestli jako třeba tohle se může používat na té šabloně, kde bych pro to viděl dobrý smysl, tak ty šablony se kompilují v mega. Ten okamžik, kdy se kompilují, tak se přece může udělat ten preprocesy. Já chápu, že ti dostaneš víc jasný performance, ale tím vyhodíš oknem to RBC, protože jak můžu dělat preprocessing modelů, těch lidí musím dělat preprocessing šablony, to jsou nějaké související věci, a ty jim teď musíš jedně propojíš, to je dobrý co. Kdyby si jakýkoliv způsobem vymyslel, že by si ty preprocessing modelů nebo data source, což je součást modelů, dělal během preprocessingu šablony, tak a já vím, že z toho hlediska by si prostě tam to zdržení měl jednou, je to jsou ta fáze preprocessing. Ale to jsou dvě věci, když máte oddělení. Model má to, co bude fungovat naprosto bez pohledu. Teď jo, jako fatigo, protože někdo si zjistí, že nepotřebuje s tím artiklu všechno, ale jenom něco. S tím podle mě nějaké jsou. A neměl by to nějak definovat ani v těch šablonách? Co? Že by to rozhodně neměl definovat on v těch šablonách, to, že něco nechce a tak. A pak to ale nemůžeš nějak preprocesingovat ty šablonách. Kazí nám diskus. No, Jo, to je taky. Je něco.
jestli jako tohle je jenom stíl. Myslím, že bych právě psal jako dohromady, protože to je čitelnější, než když to je stíl. Jako ten stíl, ale to je takový naši stíl. No, to proto jsem to jako nejistý, jo. Já tě asi známe. Tohle přijde mi věci, než když Pojďte ne, nebo se tady takhle náhodou. Víš se, ale víš se... Takže jak to teďka zapíšeš, že větší? Takže já tomu trošku rozumím, ale jako si mám to tak A jak to bylo to dohromady, tak to musíš ošetřovat, jo. No jak myslíš? Jakube? Nebo použiješ ty... No, jdeme. Ty protože, že jo. A hlavně tady u toho B, a jako parametr, tak je šanci, že potom větší, tohle bylo rovná.